Lukáš Masopust se před pár okamžiky srdečně pozdravil s Hugo Bačkovským, přestože právě vršovický golman ho vychytal v největší šanci Slávie. Proč se to stalo a proč toho nakonec nebyl gol? Tak dostal jsem tam krásný balón od Standy Tycla a zase mě střetly myšlenky. Standa se ještě na mě volala. Já jsem nejdřív chtěl střílet, pak jsem mu to chtěl dát ještě zpátky pod sebe do mrtva a byl to takovýhle mamlaj zase, no. Co jste si říkali na hřišti, když na vás Bohemka tak vlítla, jako hodně agresivně napadali vás, byli opravdu velmi důslední, velmi rychlí, soubojoví v úru zápasu? Tak my jsme s tímhle počítali, že to tady takhle bude vypadat. Myslím, že jsme na to oproti ostatním zápasům, co jsme hráli tady minule, tak jsme na to byli víc nachystaný, že dozadu, že jsme to zvládli docela dobře, měli jsme hodně těch soubojů, jsme odehráli, ale tady je to taková klasika, vždycky je to takový spíš boj a až potom je tam ten fotbal. Lukáši, co teď ve vás převládá? Zklamání z toho, že jste dneska ještě nepotvrdili titul, anebo že máte ten rekord neporazitelnosti? Tak ve mně jednoznačně převládá zklamání, protože měl jsem velkou šanci, mohl jsem tady rozhodnout o titulu, mohli jsme mít klid. A takhle ještě ta naše jízda musí pokračovat. Bavili jsme se s trenérem Trpišovským na téma únavy. Samozřejmě ten program se kumuluje ve středu pohár s Olomoucí. Jak jste na tom vy konkrétně? Tak dneska už mě docela docházelo, tak doufám, že trošku zvládnu zase odpočnout za ty dva dny. Ideální scénář slavit doma z Plzní? Jednoznačně.